Dopravní telematika integruje informační a telekomunikační technologie s dopravním inženýrstvím za podpory ostatních souvisejících odvětví, jako je ekonomika, teorie dopravy, systémové inženýrství a tak dál. No a to tak, aby se zvýšily přepravní výkony a efektivita dopravy, stoupla bezpečnost dopravy, zvýšil se komfort přepravy a tak dále. Základním cílem dopravní telematiky je nabízet uživatelům dopravy inteligentní služby. Mým hostem je Zdeněk Lokaj z Fakulty dopravní ČVUT. Dobrý den. Dobrý den. Doufám, že jsem to vysvětlil dobře. Já si myslím, že krásně. Ještě jenom dodám, že telematika není žádná matematika, ale je to kombinace slov telekomunikace a informatika. Je to přesně tak. A teď bych se zeptal slovy daňového poplatníka, k čemu nám to všechno je dobré? No, tak já bych skoro řekl, že nejdřív nám to má zlepšit život nám řidičům, protože třeba máte nějakou infrastrukturu, máte silnice, máte železnice, kterou mají nějakou kapacitu. A v podstatě, když to dokážete efektivněji řídit, tak jste schopni zvýšit dopravní výkony, jste schopni zlepšit služby pro cestující, služby pro správce dopravní infrastruktury. A v podstatě je to o tom, že lépe pracuji s informacemi, které někde získám, někam je přenesu, zpracuji a pak je dám zpátky těm uživatelům, což jsme my, řidiči, cestující, správci infrastruktury. Zastavme se u těch jednotlivých položek těch služeb. Tak jedna z nich je služby pro cestující a řidiče. Patří tam informační tabule nebo patří tam vůbec i místa na parkování kamionů na dálnici? Zcela určitě, protože samozřejmě to víme, že je velký problém, aby vůbec kamiony měly kde zaparkovat a máme nějakou definovanou kapacitu, která bohužel není dostatečná, ale opět, když dostanete informaci jako řidič kamionu, že dáváte nějaké informace, kde jsou volná místa, aby ty mohli odstavit na neděli kamiony? Pracujeme na tom na jednom velkém evropském projektu, kde se snažíme vlastně získat tyto informace a řidičům kamionů tyto informace poskytnou. Zhruba do 2 let, do roku 2019, by měly být 4 parkoviště na severní Moravě osazeny inteligentními technologiemi, abychom dokázali sbírat informace o aktuální obsazenosti a poskytovat tuto informaci, jak na těch takzvaných ZPIčkách, což jsou ty proměnlivé tabule, případně do mobilní aplikace. Čili kamionák má nějaké aplikace, kde cvakne a ví, kde je volné přesně místo, tak. Protože má dojezd určitý, že jo, tak tam, aby mohl zaparkovat. Tak. To je podobné, jako když jsou parkoviště a svítí zelené světýlko a já vím, kde mám zaparkovat a nemusím hledat místo. Je to tak? Je to přesně tak. Přirovnat. Další položkou správce nebo služby pro správce infrastruktury. Co to znamená? Jaké jsou to služby? To můžou být třeba služby o tom, že víte, jakou máte intenzitu dopravy. Jste schopni liniovým řízením dopravy třeba snižovat aktuální rychlost na dálnici, třeba před Prahou. Typicky je to v Mnichově velmi dobře řízeno, že když se zvyšuje intenzita dopravy, tak snižuji rychlost, tím pádem jsem schopen zvýšit propustnost té komunikace. To je jasný, to jsou třeba na Pražském okruhu. Ano, přesně tak. No, ale to by řidiči museli ty rychlosti dodržovat, že? To je takový zásadní předpoklad. Další je služby pro provozovatele dopravy. Co to znamená? Patří tam GPS třeba? Nebo systém GPS? Samozřejmě, tak můžete mít třeba dopravce, který má flotilu 50-100 kamionů, nebo třeba rozvozová služba, kdy rozvážíte balíky, tak v podstatě vy v danou chvíli víte, kde jakékoliv vozidlo je a jste schopen optimalizovat jejich trasu v závislosti na aktuálním stavu dopravy, případně třeba máte vyzvednout nějakou zásilku, která vám náhodou přijde do rozvozového plánu, takže vy vlastně přeplánujete trasu tomu řidiči taxislužby. Přesně tohleto. A patří sem i integrace silniční a železniční dopravy, protože ta silniční dálniční síť je přetížená, železnice prakticky nevyužitá pro kamionovou dopravu. Tak určitě to sem patří, protože samozřejmě dopravní telematika není jenom o silniční dopravě, je to i o železniční dopravě. A je to o tom, že v podstatě mě jako zákazníka moc nezajímá, jestli moje zboží, které potřebuji převést z místa A do místa B, pojede po silnici nebo pojede po železnici, ale musíme si taky uvědomit, že silniční a železniční doprava se spolu potkává. Už máte jenom třeba železniční přejezdy. A na železničním přejezdu můžete informovat řidiče o tom, že se blíží vlak a v podstatě přenášet informace do vozidla a varovat tak řidiče a zvýšit tak bezpečnost. No a co dělat pro to, aby se teda ubralo té kamionové dopravy a na železnici to přece nevadí tolik tomu provozu, jako je tomu dneska třeba na D1. Je to o nabídce služeb a je to i o tom, že... Můžete v tom něco dělat?
My můžeme pomoci v tom, jak lépe řídit přepravu zásilek pomocí dopravní telematiky, kdy třeba víte, kde ten náklad je, můžete ho lépe sledovat a zvýšit jeho bezpečnost, ale o tom, jakou nemůžete službu... nařídit dopravcům, aby přesně přešli tak na železnici. Teď je tady další věc. Samozřejmě týká se to nejvíc hustá právě ve Středočeském kraji a v Praze. Jak je to se službami pro bezpečnost a záchranný systém, což tam taky patří? Tak... Tam je třeba jedna z věcí, je takzvaná preference vozidel integrovaného záchranného systému, kdy třeba přijíždí ke křižovatce, dokážou se přihlásit do křižovatky a v podstatě ta křižovatka, ten řadič dokáže preferovat daný směr, aby sanitka projela. Teďka testujeme implementaci vlastně výstražného upozornění řidičům, kteří jsou v okolí třeba sanitky nebo hasičů, kdy toto vozidlo vysílá tuto informaci a vozidla, která jsou vybavená příslušnou technologií, dokáží tuto informaci přijmout a na displeji vozidla se jim zobrazí o tom, že v blízkosti je toto vozidlo a řekne jim kde. Typicky, když jedete Prahou, někde houká sanitka, tak vy netušíte, odkud se k vám blíží. A navíc mám puštěné rádio, takže samozřejmě to špatně slyším, že jo, to se stává taky tyhle ty věci. No ale sem patří do toho ty průjezdnost tramvají, který třeba v Modřanech křižují, to znamená tramvají vždycky fotobuňky zajistí průjezdnost MHD napřed, ano. Anebo i nejenom MHD, ale podle toho, kolik je tam aut, patří, nebo... Ale tak ještě nejsou vyvojeny všechny křižovatky. Na Bulharu třeba by to bylo mohlo být lepší. Jsou to křižovatky, kde bylo vyhodnoceno, že je zvýšená intenzita dopravy MHD, kdy dává smysl právě preference městské hromadné dopravy na úkor individuální automobilové dopravy právě pro zvýšení komfortu cestujících městskou hromadnou dopravou a zvýšení její atraktivity pro cestující. Patří do toho, do vaší gestce i elektronické mýtné nebo do toho, do té položky služby pro finanční a kontrolní instituce? Ano, ano, to je v podstatě největší projekt, který vůbec v Evropě existuje, tak je elektronické mýtné. Vlastně zajištění financování dopravní infrastruktury. Samozřejmě hodně se teď o tom mluví. Vy možná budete dělat všechno pro to, aby se ti řidiči nevyhýbali tomu mýtnému, protože jako ty objízdné trasy někdy volili. Můžete v tom nějakým způsobem zasáhnout, aby jezdili po dálnici, platili mýtné a neobjížděli to přes vesnice? Ono samozřejmě je to o nějakém dopravním inženýrství, o řekněme i sankcionování, případně úpravě pravidel na těch objízdných trasách. A je to samozřejmě o tom, že musíte motivovat ty řidiče, aby se jim nevyplatilo objíždět placené úseky. To znamená, což je o nastavení výše sazby a dalších parametrech. Co je váš teď největší úkol, dejme tomu výzva, co vás v nejbližší době čeká? V současné době je to projekt, který se jmenuje Sea Road, což je evropský projekt, kdy v podstatě chceme vybavit mnoho kilometrů dálnic a městské aglomerace technologiemi, které právě umožňují komunikaci mezi vozidly a mezi vozidlem a infrastrukturou a posílat řidičům aktuální dopravní informace a zvýšit bezpečnost. A to je projekt, na kterém právě pracujeme v našem konzorciu. Čili jsem pražský řidič, ano. Jak se mě to dotkne, co musím k tomu používat, vědět, abych tento systém využíval? Musíte mít ve vozidle přijímač, který na dedikované frekvenci umí vlastně zpracovávat zprávy, které my posíláme. V současné době tato technologie už je nainstalovaná na silničním okruhu kolem Prahy mezi úsekem Jirošovice a Rudná. Dále budou to jsou tabule? Nejsou to tabule, jsou to vysílače, které posílají informace do vozidla. A já musím mít, objeví se mi to na mobilu, nebo musím mít nějaký jiný? Buď to budete mít mobil, anebo budete mít nějakou zobrazovací jednotku ve vozidle, kde se vám tyhle informace budou zobrazovat. A budou se ty jednotky montovat už do automobilu, protože těžko někoho budete přesvědčovat, aby si ještě něco kupoval, když má rádio, GPSku a mobil a všechno? Automobilky už na tom pracují, zhruba do 3 až 5 let přislíbili, že toto bude standardní vybavení vozidel. Co je dalším vaším úkolem? On nás to na ten poměrně vytěžuje, aha, ale dalším úkolem, na kterém pracujeme, jsou právě ty tzv. Inteligentní parkoviště, kde se snažíme efektivněji řídit obsazenost parkovišť a efektivněji sbírat informace z parkovišť pro kamiony, protože nákladní doprava byla dlouhodobě opomíjená a my se snažíme v podstatě řidičům nákladních vozidel poskytovat aktuální informace, takže vyvíjíme mobilní aplikace. No a teď je podle mě na závěr takový největší problém, aby se přesvědčili lidi, aby využívali MHD a nejezdili auty. Protože jsme asi jediná země, kde se říká městské dopravy socka, což nikde jinde není. Všichni manažeři vysocí třeba v Paříži jezdí hromadnou dopravou, u nás je to ponižující a lidi sedí v autech.
Tak v Londýně to tak třeba je, když jedou manažeři na část, která se jmenuje City, tak vlastně v metru potkáte tak 80% lidí v kravatách. Přesně tak, a u nás ne. Můžete v tom něco navrhovat dělat? Abyste přesvědčili. Jenom o tom říkat, že třeba pražská MHD je jedna z nejlepších na světě. To určitě. Protože kvality, čistoty, jízdy na čas, i když někdy trošku kverulujeme, tak stále ne, já si myslím, že jezdí na čas. Určitě oba dva známe spoustu cizinců, kteří tady žijí z různých velkoměst evropských a všichni říkají totéž, pražská MHD je jedna z nejlepších na světě. Je to tak. Je to tak jsme tak optimisticky skončili. Mým hostem byl Zdeněk Lokaj z fakulty dopravní ČVUT a bavili jsme se o telematice. Já vám děkuji za návštěvu a za rozhovor. Já děkuji za pozvání.